Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude zase o spotřebovaných produktech za nějakou dobu, já prostě to nemám za určitou dobu prostě takhle stanovený, prostě až se mi to nakoupí, tak vždycky natočím video a teď jsem se snažila fakt jako věci spotřebovat, protože jsem jich fakt měla docela dost načnutých a prostě nespotřebovaných, tak jsem se snažila prostě něco z toho dodělat. No a mám tady teda takhle krabičko zase z věcma. A musím říct, že tady je většina jako sprcháčů, řekla bych. Skoro všechno. Takže sprcháč číslo 1 je tady ten VIP Playboy. Teď jsem jednu dostala od přítelovy mámy a fakt krásně voní. Je to taková hodně silná, kořeněná vůně, bych řekla. Docela se mi hodí na podzim. Ale zároveň je to i trochu sladký, takže myslím, že to je takový univerzální na celý rok prostě. Krásně to vonilo, já jsem se teda nesetkala nikdy se sprcháčem, který by vysušoval, takže mě stačí, když voní a to je jediný, co prostě po sprcháči chci. Tak jako jasný, že asi umeje. Všechny mi teda zatím vždycky pěnily, takže prostě vždycky se orientuju jenom podle vůně. Takže i to balení je pěkný, ten králík. Takže ten doporučuji. Další krásně vonavej je tady tenhle ten od Palmolive a je to česky, prosím. Je to zvoní květu mučenky a aloe vera. Tohle je prostě taková typicky jarní, letní vůně, takový kytky prostě. Takže krásně sladoučka, úplně, když k tomu čuchnu, tak si úplně představím, že jsem venku na louce, krásně to tam voní. Takže tenhle sprcháč byl naprosto úžasný. Spotřebovala jsem ho teda až teďka na podzim, takže už se mi na něj moc jako nehodil, tak jsem se to snažila prostě spotřebovat. A ten taky určitě doporučím, je suprovej. Pak tady mám jeden, který jako v životě bych už jako si nekoupila, to je hrozný sprcháč. No, je ta vůně, je taková strašně nějaká chemická, taková úplně hnusná. Je to od Radox z vůní jahod. Jo, lesní plody a višně. Člověk by řekl, že to bude krásně vonět, jo. Já nevím. Já miluji vůni jahod a tady těch sladkých věcí, ovoce, ale tohle je prostě tak strašně nepříjemná vůně, já nevím proč, ale prostě mě to strašně smrdí, takže tohle už ne. A když tak si k tomu v drogerce čuchnete, pokud to ještě prodávají, tohle fakt, ne. Ne? A další sprcháč je od Palmolive, já mám strašně ráda sprcháče od Palmolive a nejlepší z nich je takovej ten s tím třešňovým květem, ten je úplně nejúžasnější a ten si určitě zase koupím třeba na jaro nebo na léto, protože no, na zimu se moc jako nehodí, ale ten úplně úžasně voní, skvěle. Další teda tady tenhle ten od Palmolive Smooth Delight a je to z vůní makadamiového oleje a kaká. Jo, takže to krásně vonilo, myslím, že tohle to bylo zrovna v Ladyboxu, tuším. Jo, já v tom fakt cítím takový to kakao. Sladký kakao, čokoládní, něco takového prostě sladkého. A strašně pěkně to voní, ale asi bych to použila jen třeba na ten podzim zimu, protože mi to přijde, že já nevím, já mám ráda čokoládový a kávový vůně na podzim zimu. Nevím, prostě mi to přijde takový jako útulný. Takže taky krásně voní, ten se taky určitě mrkněte v drogerce. Takhle vypadá, jako je zlatý. Ha, sprcháčů, odvoní, a ještě tak úplně ne. A pak tady mám takovouhle miniaturku od Rituals. Je to Tai Chi, White Lotus and Green Tea. A je to taková pěna, sprchová pěna, něco takového. Vypadá to jak pěna na holení, když to prostě vymáčkněte do ruky. Tohle bylo kdysi dávno v Ladyboxu, já jsem si to furt šetřila, říkala jsem si, kurně, já jsem se s tím prostě neumývala, protože jsem si to šetřila, když říkám, no tak dost, jako nebudu si to šetřit, prostě to spotřebuju, že jo, tak jsem se teda překonala, spotřebovala jsem to, on tam jako ještě něco, no není, no. Ježíš, to je tak úžasná vůně. Tohle je taková celoroční, bych řekla. Úžasný, krásně to pěnilo, stačila trošička a napěnilo vám to celé tělo. Takže takhle to vypadá, je to miniaturka, ale vystačilo mi to náhodou docela jako na dlouho, na hodně použití. Takže plný balení,
hrozně dlouho vydrží, řekla bych. Pak tady mám Garnier Skin Naturals, je to tady z té řady Pure a je to gel, mycí gel na obličej z vůní grapefruitu. Nádherná vůně, příjemný na obličej, nepálí to, než v očích jsem to neměla. Já jsem si s tím teda zelenčovala i oči, ale zavřený, pak jsem spláchla vodou, až jsem pořádně směla tu pěnu, tak jsem teprve oči otevřela, takže nemůžu vám říct, jestli to v očích štípe nebo ne, ale určitě by se to do očí asi dostat nemělo. Já si myslím, že to ještě budou, no vyhněte se oblasti očí, jo, ale já jsem to tak prostě používala, když jsem ty oči měla zavřený, takže jsem s tím neměla nejmenší problém, krásně to odličilo, úžasně to voní. Jo, takže ten bych si určitě koupila znova, fakt krásně vyčistil, nedělala jsem potom žádný vyrážky, úplně extrémně nevysušoval, takže jo, ten je skvělej. Dál tu mám, nevím, proč jsem to sem hodila, roztok od čoček, já používám tady tenhle ten Solo Care Aqua. Mám ani roztok, já nevím, já v tom žádný rozdíl nevidím, já jsem měla vždycky jenom tady tenhle ten, nevím, jako jestli bych našla lepší, nevím, v čem by měl být lepší. Dál tady mám tu židlo od Veli, tady ten Velaflex a tady to je zrovna na hydratování, asi. Tu židlo z těch extra silné zpevnění, to je jedno prostě, jo, ale ten byl docela fajn, ale a krásně voní, tady ty od Veli vždycky krásně voněj, ale není to tak dobrý jako to tužidlo, co mám od Subrine, protože to je úplně, na to nic nemá. A tohle má úplně jinou konzistenci, jsem si to pak nesla, fuj, co to je úplně divný. Tam se prostě udělá takovou hromadu pěny, tady to je nový. Něco takového divného. Takže to, nevím, není tak úplně skvělý jako to od Subrine, ale na drogerkový to židlo je určitě úžasný. To jako jo, že než jsem potkala tamto, přišlo mi skvělý. Ale teď jsem se zajíčkala, no. Já tady mám tekutý krystaly od Top Hair Matuška, už mám druhý balení teďka otevřený, takže tohle vydrží prostě věky, já už to mám asi 2-3 roky a prostě to používám při každém foukání. Ježiš, ta lapička je hrozně těžká, protože stačí fakt kapička, stačí do celých vlasů, jo, to si jak je to veliký, jo, kolik to má, 100 ml. Nádherně to voní, vyhladí vlasy, já jsem to jednu chvíli používala jako, když jsem si to nanesla do vlhkých vlasů, prostě jsem to takhle promačkala, to jsem si toho dávala zrovna víc, třeba 2 nebo i 3 pumpičky. A takhle jsem si ty vlasy prostě promačkala s tím a nechala to volně uschnout a oni se mi takhle ty vlasy krásně zvonily, nekrepatily. Ještě jsem neskoušela tekutý krystaly od jiných značek, ale i tyhle jsou skvělý, jsou jedny z těch nejlevnějších, protože jinak stojí víc, no. A tyhle jsou super, ty určitě doporučím, pokud máte třeba blízko nějaký kadeřnický salon nebo kadeřnický potřeby někde u vás prodávají, tak třeba tam mají značku Top Hair Matuška a ještě tak to zkuste, fakt, já myslím, že super. Pro ty, co mají vlnitý vlasy, tak aby měli trošku hezčí kudrlinky nebo komu vlasy krepatějí, tak já myslím, že pro mě to bude úplně skvělý. Dál to vypadly kapesničky. Tak tady mám kontaktní čočky z DMka, jsou to tady tyhle ty, v jednom balení je jenom jedna čočka, takže třeba si koupit dvě, pokud potřebujete na obě oči. Byly super, dobře jsem se z ně viděla, možná mě, nevím proč, ale tady ta stejná hodnota dioptrií mě přišla trošku silnější než ty, co jsem měla. A když jsem to pak vyměnila za ty svoje, tak jsem zjistila, že skoro nic nevidím, takže teďka jsem si pořídila zase o čtvrt dioptrie silnější a já vidím, konečně zase vidím, já jsem říkala, že už ani ty značky venku nepřečtu. A jo, těm čočkám, jsem zase odbočila, že nikam jsem nechtěla. Takže čočky z DMka určitě doporučuju pro ty, kteří nenosí čočky od rána až úplně do večera každý den. Jenom na příležitostný nošení, nebo třeba jenom do školy od rána přijdete domů a vyndáte si je, ale nenecháváte si je do večera, tak pro ty jsou super, protože já jak jsem zvyklá čočky nosit od rána fakt úplně do večera, než jdu spát, tak mě ty čočky pak v tom oku dřely, měla jsem ty oči takový podrážděný. Takže určitě nedoporučuju nosit tak dlouho tady tyhle ty,
ale fakt pokud chcete vyložit třeba jenom nařízení nebo já nevím, tak určitě doporučím. A co, tady to jsou ty měsíční, já používám měsíční šočky, takže vydržím měsíc, pak vyhodit vnit. Takže ty doporučím. Já tady mám kapky do očí, Vizín. Já měla ráda vždycky, když jsem viděla, že mám to oko třeba podražený, kapla jsem si to tam a ono to trochu štípalo, já nevím, proč se mi to líbilo. Ne, prostě jsem cítila v tu úlevu, jak to prostě vyštípalo a pak ty oči byly úplně takový znovu zrozený, takže Vizínky jsou super. No a pak už tady mám jenom dvě poslední věci a to Turbo Dry Top Coat od Miss Sporty, na který jsem přešla teďka po Top Coatu od Miss Sporty, ne? Od NYC. Ten byl taky Turbo Dry Top Coat a byl skvělý, jenom byl trochu dražší. A oni ho asi přestali dělat, protože už jsem ho v drogerce vůbec neviděla. Ale tohle je dobrá náhrada, jen pokud si na ty nechty něco maluju, tak to trochu rozmazává, třeba když tam dělám bílý tečky, hlavně bílej lak to rozmazává, nevím proč. S tím mám tam bílý tečky, i když to mám zasknutý a přejedu to nějak pomalejc, tak se mi to celý rozmázne. Takže je třeba trošku fakt jako rychle a jedním tahem nejlépe. Ale jinak na normální lak je to skvělý, rychle to schne, jo, teďka já tam toho sice mám ještě dost, ale prostě už je vidět, že jako to tak moc neteče a blbě se to nanáší, hned to usychá, takže jsem pořídila novej, tady ten stejný, takže jelikož už mám druhou lavičku, tak je dobrý a doporučuju. Pokud chcete, aby vám lak rychle zaschnul. No a poslední věc, tady mám nějaký primer od Zoevy v barvě Pearl. Byl to taková barva šampaňského, taková fakt světlunka, ještě tady trošku mám, ale už to má na to celý zatuhl. Jo, je to fakt takový a je to trošku třpitivý. Jo, to je vidět. Je to takový třpitivý a voní to po kokosu. Voní to krásně po kokosu, ale nepůjdu do ní, protože je drahá. A navíc mi vyhovuje ten primer od Elfu, co je ten pod ty třpitky, takže ten je dobrý. Ale jinak jako nebyla špatná, jenom mě vadil, že to byla taková třpitivá, takže jenom pod třpitivý stíny jsem ji používala. Jsem to taková zalepená. No a to je teda z tohohle spotřebováno všecko. Doufám, že třeba něco vyzkoušíte, ty sprcháče, který jsem třeba vyzkoušela, tak určitě taky třeba vyzkoušejte. Ať voníme stejně. Mějte se krásně a zase u dalšího videa. Ahoj!